Dámy a pánové, vítejte u další ochutnávky, kde já ochutnávám něco dobrého, aby vy jste nemuseli. Nebo naopak, aby vy jste mohli, pokud se vám to bude zdát dobré a taky byste to chtěli ochutnat. Možná si vzpomenete na video, kde jsem se nechal odprasit, tak tam mě odprasoval šaman Čenda a Čenda má Čendovy uzeniny a vyrábí svoje výrobky. A samozřejmě jsme nafasovali, takže to znamená, že něco ochutnáme. Mám tady jeho skleničkové výrobky, to znamená, mám tady jeho slaninádu, můžeš se podívat. Takhle pěknou. Mám tady škvarkovku, tu už jsem trošku načal. Prostě tak to chodí. Tady mám jeho hrubou paštiku. Čenda má všechno takový dohruba. A pak tady mám talíř jeho uzeninových výrobků a zabíjačkových. Tady mám tlačenku, tady mám jitrničku, tady mám čendovku, to je jeho klobáska. A pak tady mám jeho jalapeno emmental klobásku. Přátelé, začneme s skleničkovými výrobky. Mám tady otevřenou škvarkovku, takže půjdem do škvarkovky. Mrkej se na strukturu, vidíš ji. To se tady vzala moucha, ty vole. To mi tady má lítá moucha, vole, v minus 6 zvenku a... Samozřejmě chtělo by to o kurčičku, cibulku, ale my ochutnáváme tak, jak to je, takže jdeme na to. Škvarkovka je příjemně vychucená. Není ani slaná, ani málo slaná, je prostě dobrá. Ale ze všech těch škvarkovek, co jsme tady ochutnávali, mě chutná nejvíc žímákou krémovou Čenda. A to mě baví. Furt to není taková ta škvarkovka, kterou jsem jedl kdysi s Radkem Kuchařem na jeho akci, kterou dělal grilovací, když jsme točili jeden takový pořad. To byla taková dotočná, jakoby. Pořád se jí žádná nevyrovná, ale tahle je hodně blízko. Musím teda říct, že Čendovo, dobrý. A hodnotíme tady samozřejmě od jedničky do pětky, kdy pětka je nejvíc a jednička nejmíň. Není to jako ve škole, je to vlastně naopak než ve škole, jako jo. A musím říct, Čendo, za pět. Za pět, dobrý to máš. A jako další si dáme Čendovou paštiku. Je to paštika, která je jenom z masa a jater, jo. Tady jsou jenom vepřový maso 70%, vepřová játra 25%, pitná voda, dusitanová solící směs, jedlá sůl, konzervant, koření, extra koření, prostě jenom masíčko. Voní pěkně, hele, nahoře je ten tuk, pěkně, to vidíš. Máznem do toho. Vám to také zkusím ukázat, jestli to uvidíte vy. Když to toho jako hrábnu. Poctivě jsem si namáznul, jak vidíš. Hele, už jsem dlouho neměl paštiku, která by připomínala takovou tu paštiku, co jsme dneska jedli na Scoutovi, jo. Nevím, kde to spořizovali. Byla vždycky jaká lepší paštika, nebylo to odhamé. Ale výborný, výborný. Úplně mě to vyslalo někam do lesů. Turistická výprava, pěkně chleba namazat. Hodně tam funguje to sádlíčko nahoře. Masíčko. Je to nahrubo, ale není to jako, že byste kousali maso. Je to dobrý, je to mazací, super. Výborný, zase není to překořeněný. Není tam nic, prostě jenom sůl, pepř, pohodička, jo. Není to překořeněný. Moc výrazný a tak. Jako mám rád meleme maso, to je taková lahůdka. To je prostě něco, co tě jako nakopne, dáš si to k vínu. Ale tohle bych si vzal do lesa, na túru, nebo někam na výlet, nebo na dovču. Co? Jako lunch meat. Takže za mě dávám 5 z 5, Čendo, je to dobrý. Je to dobrý, nechci ti nadržovat, ale máš to dobrý. A teď tady máme Čendovu slaninádu. Slaninada, víte, že to je oblíbený produkt na burgery a tak dále, nebo nějaký sendviče, když si děláte. Hodně tomu udělal reklamu tady v Čechách Pipmaster, který taky dělal svoji slaninádu, můžete kouknout na jeho video. A jsem na to zvědavý, protože slaninádu jsme měli v různých verzích, v masně, měli jsme to od Chuť Moravy a tak dále. Vždycky to bylo docela drahý. A musím říct, že zase úplně mi to jako nevystřelovalo do nebe. Bylo to zajímavý, v burgeru určitě dobrý, ale jako nic, co bych potřeboval doma mít, tak jsem zvědavý na tohleto. Tady máme složení slanina, vepřový bok, uzený jedlá sůl, to si já sám Čenda svoji slaninu, takže si to tam dává sám, cibule, třtinový cukr, javorový syrup, balsamico, voda, amaretto si tam dává. To je Italo. Ty jsi ale Ital, Čendo. Jsi takový Čendolíny. Česnek, uzená paprika, mletá pepř. Výrazně to voní. Takhle asi uvidíte úplný hovno, ale... To takový tmavý prostě.
Podívej se, poctivě jsem si nandal. To je hodně jiná káva než ty první dvě skleničky, jo. Výrazný, sladký. Je tam cítit hezky balzamiko, takový ocásek. To amaretto jemně jenom, taková ořechová chuť. A jo, ten javorový syrup, já jsem si říkal, že tam cítím něco. Ještě to zkusím jednou. Prostě taková marmeláda pro chlapy ze slaniny. Ale za mě super a já asi nejsem úplně cílovka těch slaninát, jo. Takže já bych se úplně domů nepořídil. Na mě je to takový sladký, nevím si moc představit, jako k čemu to dát. Ale je to výborný, určitě jako jedna z nejlepších, kterou jsem jedl. Ale každopádně já nejsem úplně cílovka. Není to věc, kterou bych si já do burgeru dal, nebo kterou bych posvačil. Radši bych si dal tu paštiku, ta mě baví víc. Ale nemůžu snižovat hodnocení na základě toho, že to není produkt, který bych udal mě. Čili dávám 4 z 5. Je to na mě trošku moc sladký. Ale jinak je to výborný. Takže pokud máte rádi slaninádu, tak víte, kde si ji koupit. A jdeme na Čendovo výrobky. Podívej se na to, mám tady krásy úplně. Takže začneme Čendovkou, to je Čendovo klobása, která je jeho signature prostě. Dělá většinou velký ty klobásy, tady mi dal na ochutnávku malou. To vypadá na zizu, už jsem ji ukazoval v tom videu, jak jsem se nechal odprasit. Tam ji uvidíte ještě teplou z udírny. A tam je vidět, že on to dělá opravdu na hrubo, což mě baví. Mám rád, přesně takhle to dělám i já. Viděli jste, jak jsem dělal teďka ty klobásy z pečených paprik a z rilků, tak jsem vlastně dělal taky hodně na hrubo, jo. Mám rád ten tuk v tom, když je vidět a tak. Tak jdem na ní. Klobáska je jemně papriková, sůl, pepř. Necítím tam nic výrazného, prostě jemňoučka, pěkně k pivu. Pohodička, trošku tuší střevo. A to může být, protože tohle jsou ty z té udírny, z té akce. Samozřejmě, když si to připravuje normálně ve výrobně, tak to nechá odpočinout víc a tak. Tohle to prostě je z akce, kde bylo plno lidí a byla tam zabíjačka. Takže maličko to chce ještě jako čas, aby to skřehlo. Ale jinak výborný, hele, maso super. Je vidět, že tam nejsou žádný prostě srágory, jenom maso, jo. Takže pokud máte rádi masový klobásky, nevyrábíte si je sami a nemáte třeba k ním přístup, tak tady u Domožlic můžete najít Čendovo uzeniny a myslím si, že když si koupíte tyhle ty klobásky, tak pohoda úplně. Ten Čenda jakoby celkově, se mi zdá, že on nedělá jakoby takový nějaký mistrovství světa jako v gastronomických chutích, jo. Že tě nechce poslat úplně jako do nějakých vesmírů, prostě. Chce udělat poctivý, dobrý produkt, který bude chutná. A to je dobrý, tyjo, toho si cením, protože už dlouho jsme tady takovéhle věci neměli. Vždycky jsou to takové věci, které jsou posunuté někam jinam. Trošku hrajou si s tou chutí, experimentujou. Tohle je prostě poctivá taková práce, hezká. Neurazí. Prostě fajn, fajn. Tohle chceš prostě jíst. Myslíš, chceš dát normální klobásku, prostě pohodovou klobásku. Tak jo. Takže Čendovka, za maličko tuší střívko. Uberu bod, dávám 4 z 5, ale jinak dobrá, poctivá klobáska. Přesně, jak to má být. Tak super. A tady máme od Čendy, to je jeho jalapeno emmental. Víte, že já dělám jalapeno cheddar. Ono hodně lidí dělá jalapeno cheddar, ale Čenda je prostě jiný, takže dělá jalapeno emmental. Já když jsem to viděl tenkrát na internetu, tak jsem si říkal, co on blázní, proč tam dává emmental. Ale emmental je taky samozřejmě výrazný sýr. Cheddar jinak, ale emmental je taky výrazný, takže rozumím tomu. Hele, tady mám jí na nákroji, takže tady i vidíš ten sýr. Chalapeňovsky tam jsou zřejmě konzervovaný, to vypadá. My používali třeba sušený a konzervovaný dohromady, ale tady to vypadá, že to budou jenom z konzervy nebo čerství, nevím, nechci jako křivdit, takže buď jsou čerství, nebo jsou z konzervy. A to se dá vlastně poznat jednoduše, že ji takhle vyndám. To budou konzervovaný. Jsou taky dokyselá trošku. Tak jdeme na ní. Je to samozřejmě klobása, která je lepší teplá. Buď na ohni, na grilu, nebo normálně v troubě si ji můžeš udělat. Nebo i ve vodě je dobrá. On se vám rozpustí ten sýr, hezky se ty jalapeno papričky v tom rozvolní a je to super. Já mám rád ty jalapeno cheddar, tohle to je podobný. Ten emmental je jemnější než ten cheddar, takže je takový máslovější, není tak výrazný, ale cítit tam je, takže je to fajn.
hodně šunková klobáska, hodně šunková. Tady v tom případě nejsou jako v té čendovce ty tuční kusy tolik. Což mě trošku mrzí, ty bych tam dál ještě. Takže hodně dolibová, ale prostě, můžu si představit teplá, zase paráda. Jede si na té svojí hranici, prostě není to přechucený, není to vychucený nějak moc, je to pohoda. Nepálí to nějak hrozně, takže můžou to jít fakt všichni. Výborná, teďka jsem hezky cítil ten emmental v tom. On má jako zajímavý dojezd, chvilku to trvá, než se dostane tam, kam má. Ale jak se tam dostane, tak je to pecka. Tak si s máma hezky hraje, povodí si vás, jak se říká, pěkně po baru. Ale za mě dobrá klobása, zase dávám 5 z 5, protože tady v tomto případě je to hodně originální výrobek, Čendovo. Neviděl jsem, že by někdo dělal emmental chalapeno, takže cením, že má tu odvahu dělat to jinak než všichni ostatní. My, když jsme začali dělat chalapeno cheddar, tak v našem okolí začali všichni dělat chalapeno cheddar, přitom těch sírů je opravdu víc. A tohle cením, že prostě si šel Čenda svojí cestou, dělá si to podle sebe a je to dobrý. Takže chalapeno emmental super, určitě doporučuji. Já bych přidal jenom maličko tučného ještě víc, aby to bylo takový ještě krémovější, ale samozřejmě to je o vkusu. To je můj vkus, jo, jako každý máme rád něco jiného. Ale jdeme dál, máme tady jitrničku, jitrnička je tady, tu musím sníst dneska, protože už by zítra nebyla dobrá. Takže se do toho pustíme. Víte, že já jitrnice mám rád studený. Teplý samozřejmě taky, ale studená je prostě dobrá. Když je povedená jitrnice, tak mě fakt chutná studená. Už jsme si tady psali v komentářích minule, že jste tady taky takový a někdo to třeba zase vůbec nechápe, že vždycky musí být teplá, ale já mám prostě rád, že to je taková jakoby lepší paštika. No. Ale voní teda úžasně, krémová, to je vidět. Čenda říká, že ji dělá bezlepkou, takže tam nedává žádný pečivo. Což je super, no. Takže ji dělá víc masovou. To je. Krásně majoránka, česnek, jatýrka. Paráda. Trapná recenze, co? Samá chvála. No, hele. Jitrnička fakt výborná. Hodně masová. Někomu by mohla přijít třeba suší malinko, jo? A myslím si, že když si ji ohřejete, tak bude suší, protože z ní ještě vyteče ten tuk. A já jsem ji tam vlastně ochutnával, to jste viděli v tom rituálu. Ale mě to nevadí, já mám rád takovýhle jitrnice, jo? Mám samozřejmě rád i ty tučný. Jasně, ale takhle zastudené mi chutná víc takhle. Zase příjemný, Čenda fakt nepřekořenuje, má to, jak to má být, prostě není to málo ani moc. Je to tak, aby to mohl jíst každý. Jestli chceš, dáš si to s hořčicí se zelím, dochutíš si to. Ale ten základ dostaneš prostě dobrý, dobře vychucený, ale ne přehnaně, to mě baví, no. Takže Čenda to má v oku. Dobrý, dobrý. Jitrnička 5 z 5, je výborná. A blížíme se do finále, přátelé, máme tady tlačenku. Tlačenky teďka jim hodně, protože mi furt chodí od někoho. Samozřejmě je takový období, že zabíjaček. Jsme zvaní na různý akce, kde zabíjaček je teď spousta, nebo když jsme stěhovali restauraci, tak zrovna byla na Sadech zabíjačka taky. Takže jsme samozřejmě si dali tlačenku a prostě těch tlačenek je teď spousta a uvidíme. Líbí se mi už teď, že to je taková ta plnohodnotná zabíjačková. Není to průhledný, jako když jsme to měli od toho Přeška. Jinak vidím tady krásně tučný, nějaký bůček hezky. Vidím tady jazyček, vidím tady plecko. A myslím, že tady to bude i játýrko, ale nejsem si jistý. Někdo játra nedává, třeba já nedávám játra. Jo, takže nejsem si jistý, ale je tam prostě všechno, co tam má být. Tak zkusíme. Takže mám tady poctivý kus nářezu, vidíš? A jdem na ní. Jdeme bez octa, bez cibule, tak jak je, aby jsme zjistili, jak chutná. Hoši, tohle mě úplně vrátilo do dětství na zabíjačku někde, co jsme dělali u babičky, jo. Prostě Čenda má fakt v ruce to, že, jak už jsem to tady říkal několikrát, takže to zopakuju. Není to překořeněný, je to prostě nakořeněný tak, jak čekáš, že to bude chutnat. Když si představíš chuť tlačenky úplně v mozku, jenom tak, kdyby si ji zrovna neměl. Si představ, že je červen, žádný tlačenky nejsou,
žádný zabíjačky nejsou, tak si to představ, tu chuť té tlačenky, tak přesně tak chutná prostě ta čendovo. Jako je to dobrý, vyvážený, majoránka, hezky jemně, česneček, pepř, sůl, ale jemně, není to prostě moc, je to super. Takhle si prostě představuješ tlačenku, když si pozveš řezníka, aby ti udělal zabíjačku, takže čenda možná jezdí, já nevím, jestli jezdí nebo ne, ale jestli nejezdí, tak by měl jezdit, protože takhle přesně to má být. Takhle to má chutnat. Pak samozřejmě můžeš hledat nějaký specialitky, jako když my jsme dělali třeba maďarskou tlačenku, nebo my jsme si ji tak pojmenovali, ona není maďarská, ale pikantní. Tak už si s tím hraješ, nebo uděláš víc česnekovou, víc vychucenou, ale tohle je prostě dobrá tlačenka, tak jak má být. A už jsem dlouho neměl takhle hezky nachucenou, opravdu klobouk dolů, prostě fakt. Není to prostě nic, jako co by tě urazilo. Je to hezky nakořeněný, hezky jemný. A já jsem si tady vzal můj nejoblíbenější ocet, co si na tlačenku dávám. Je to bylinej ocet. Ne, že by mě sponzoroval zenecký ocet, jo, prostě si ho kupuju, ale mám rád jakýkoliv ty octy, když jsou s estragonem a s bylinkama, a to si dávám na tlačenku. Většinou tady neochutnávám tlačenku s octem, ale tuhle chci ještě trošku vyzkoušet, protože jak je jemňoučká, tak si zkusit tu chuť s tím octem. Takže trošku si ji kápnu. Nemám cibulku, bohužel. A kampotský pepř mám ve studiu, kde vaříme, takže musím jenom takhle. Prostě namočil jsem si to. To je prostě ještě jednou, protože to je krása. Ten ocet bylinej, nevím, jestli máte rádi, ale ten to vždycky pošle úplně do vesmíru, jo. Tam začnou hrát ty bylinky, ten estragon s tou krásnou tlačenkou, a to je prostě to je to nejhezčí. A s touhle tlačenkou to funguje fakt skvěle. Jemňoučký, příjemný, 5 z 5. Čendo, máš dobrou tlačenku, fakt jo. Takže kovbojové a kovbojky, kdybych tady z těch výrobků měl vybrat nějaký, který mě chutnal nejvíc, tak určitě zmíním tu tlačenku, protože ta tlačenka mě opravdu baví. Už jsem dlouho neměl takovouhle poctivou, hezky zabíjačkovou tlačenku, nachucenou, jak když si ji děláte doma prostě. Super. Samozřejmě naše maso a tak dále, dobrý tlačenky, jo? Jedli jsme tady fakt superový tlačenky, ale tohle je prostě taková ta, kterou si chceš odnést, nevím, od babičky ze zahrádky, kde jste dělali zabíjačku, jo? A potom musím teda vyzdvihnout tu paštiku, protože ta paštika mě hodně jako zase vrátila do dětství, do toho, když jsme chodili se skautama někam do lesa, lovili jsme různý bobříky a tak, nebo 3 orlí pera, takže tohleto je super, paštika, příjemná, taková fakt taky zase připomíná mi dětství. A často se to nestane u těch produktů, že by vás posunuli úplně tam dozadu do dětství. Jestli chcete, určitě ochutnejte, najdete ho v Klenčí u Domažlic, takže tam má malinkou výrobnu, můžete se tam stavit, žádný e-shop zatím nemá. Pokud chcete od něj něco ochutnat, musíte se u něj stavit, ale má facebookové stránky, najdete je tady dole v popisku, takže můžete si tam s ním domluvit, že třeba přijedete a něco si zamluvit, abyste měli jistotu, že něco dobrýho tam na vás zbyde. Využijte toho, že v zimě dělá zabíjačkový dobroty, že má tu tlačenku, že má jitrničky a ochutnejte to. Jitrnice může být pro někoho trošičku suší, mě takhle chutná, ale tlačenka, za to ručím, že to je výborná. Slaninátku, pokud to máte rádi, tak určitě ochutnejte, já nejsem úplně cílovka, ale paštíka super, klobásky dobrý a jsem rád, že nám to Čenda dal takhle ochutnat. Zdravím ho. A vy, pokud se vám video líbilo, víte, co máte dělat, tady dole dejte like, dejte si zvoneček, abyste věděli, že vám vychází nový video. Je to každou středu, kdy vaříme, v pátek kecačky a v neděli takhle ochutnávky nebo nějaký vlog a tak dále. Prostě speciální video. A samozřejmě tady dejte odběr, protože takhle roste ten kanál a má to potom smysl pro mě. Je to takový díky prostě, který dáte úplně zadarmo. A jestli mi chcete poděkovat trošku víc, tak můžete poděkovat super díky, to je tady pod videem. Můžete poslat jakoukoliv částku chcete a můžete nás tak podpořit. A jestli mi chcete podporovat pravidelně, tak se můžete připojit, to je taky tohle pod videem a stanete se členy. Členové jsou vždycky napsaný v titulkách na konci videa. Aktualizuji to každý měsíc, takže pokud tam ještě nejste, tak se tam brzo objevíte. A každopádně to je taková pravidelná podpora pro ty, kteří mají rádi tenhle kanál a chtějí, aby rostl, aby se dostával dál, aby se mohli pořizovat lepší techniku a tak dále. Takže mějte se pěkně, přeju vám krásný pracovní týden, aby to hezky uteklo. Hlavně, aby už bylo jaro, už se to blíží, takže brzo vyrazíme ven a bude to super. My jsme teda venku furt, ale vy taky vyrazíte ven. Takže mějte se pěkně a já si jdu tady dojíst tu krásnou tlačenku, protože na ní mám chuť a dám si i tu paštičku. Tak čau.